Aktuální vydání kopřivnického magazínu končí a po závěrečné znělce pokračují informace v našem videotextu a také upoutávky na pořady, které můžete sledovat díky naší nabídce KTK Digi. Opět zmíním všechny možnosti, kde nás můžete sledovat. Na reportáže se můžete podívat, případně sdílet na našich webových stránkách www.ktkstudio.cz nebo prostřednictvím účtu na kanálu YouTube. Další informace a aktuality najdete na naší facebookové stránce, Instagramu, Twitterovém účtu. Na e-mail studio@ktk.cz nám neváhejte psát tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu odvysíláme na našem kanálu od pátku 11. prosince. Těším se příště opět na viděnou, buďte zdraví a mějte se co nejlépe.